Vyvaruj se bestie člověka, neboť on je z zástavu ďábla. Sám mezi božími tvory zabíjí, veden potěšením, chtíčem či rozmařilostí. Zabije i bratra svého, může-li získat půdu jeho. Nenech ho volně žít ve velkém počtu, neboť převrátí domov svůj i tvůj v poušť. Vyhýbej se mu. Zažeň ho zpět do džungle, neboť on jest nositelem smrti. Je pravda to, co jsem o něm odjakživa věděl. A věřím tomu, že jeho moudrost kráčí ruku v ruce s jeho hloupostí. Jeho emoce vládnou nad jeho myšlením. Je to válkychtivá kreatura, která bojuje se vším kolem, dokonce se sebou. A ta vaše smečka z něj před věky udělala poušť. Pane Bože, jsem zpátky. Doma. A celou dobu jsem... Takže jsme toho nakonec dosáhli. Ti maniaci! Oni to celé smetli z povrchu země! Bůh je zatrať a jdou všichni k čertu!